modro očko a bydlím tady. Se mnou tu bydlí ještě dvojnožec. Co může být lepšího než spokojené a rozjařené výrazy našich dětí? Přesně takové byly k vidění v polovině května v malém sále Měšťanské besedy. Důvodem bylo dnes už legendární představení s názvem Kocour Modrooko. Tato původně knižní novela se dočkala na počátku 80. let divadelního zpracování a úspěšně se hraje dodnes. Nebudeme hádat, ale počítat, kolik má Modrooko klapek? Kolik mám já klapek? Já jsem si v 83. roce udělal vlastní dramatizaci, která byla divadelnější v tom smyslu, že se především soustředí na to jevištní dění. Dneska by se řeklo, že je akčnější. A poprvé jsem ji premiéroval se svými kolegy v Karlovarském divadle. A vlastně od té doby mě Kocour Modrooko provází neustále, takže už je to dneska, jestli jsem nezapomněl matematiku, 29 let s Kocourem Modrookem. Takže ta historie té inscenace toho představení je velmi bohatá. A parta, která to hraje dneska, tak ta už to hraje 7. rok. Až si budeš si mě schopný líhat místo do pelíšku, na mě slíhávy prošiští. Je to růst kotěte v kocourka, je to jakási cesta tím kočičím, ale vlastně lidským životem, na které kocourek potkává různé, nejen jiné kočky, ale i jiná zvířátka, především tedy různé jiné lidské typy povahy.